Takže ještě jednou dobrý den a jdeme na to, jak se stát referálem, členem firmy Pet Protector. Je to jednoduchý, je to pár rychlých kroků, takže si to ukážeme. Určitě jste sem přišli na doporučení od nějakého našeho referála, člena, který vám dal link, na který jste klikli a jste tady na těchto stránkách. Tyto stránky jsou v anglickém jazyku, takže si přepneme do češtiny nebo slovenštiny. Já jsem si tam dal češtinu. Tak a jdeme na to. Úplně nejrychlejší sjet si dolů na tento registrační formulář, kde vidíte sponzora, jeho ID. Vedle toho si zadáte jméno, vaše jméno. E-mail. Potvrdíme e-mail. Tak a teď si odklikneme, ukaž mi, jak se připojit. Tak, sjedeme si dolů a tady bych se pozastavil a chtěl bych vám říct pár věcí. Momentálně v tuto chvíli jsou tady dvě možnosti. Buď se zaregistrujete jako placený člen, to znamená, že si zakoupíte jeden ze 3 balíčků, tím pádem máte možnost už od začátku pobírat provize dle kompenzačního plánu, anebo si uděláte tuto 15-denní free zadarmo verzi, zkušební, ale doporučuji se tak, já nevím, 1 až 2 dny si to projít, popřemýšlet a nečekat. Ono totiž, tento systém je na systém binár, tento marketing jede na systém binár a padají vám tam lidi z vrchu od sponzorů na sponzorů. Jo, takže vy byste, když budete v této 15-denní free verzi, nemáte z těch lidí žádný peníze. Takže nevadí, zkusíme si tu 15-denní free verzi. Klikli jsme na ní. Otevřel se nám registrační formulář, kde si zadáme jméno, příjmení, tak, vždycky to zadávejte bez čárek a bez háčku. Vyberte si zemi, Českou nebo Slovenskou republiku. Adresa. Město. Poštovní směrovací číslo. Mobilní telefon. Pozor na správný tvar. Heslo. A vše potvrdíme. Perfektní, jsme tady. Máme hotovou registraci na 15 dní a máme čas se tady porozhlédnout. Porozhlédnout se, podívat se. Já doporučuji 1 až 2 dny. Pokud chcete tento biznis dělat, pořádně to projděte v těchto 2 dnech. Vlastně jsou tady 4 druhy zisku, 4 druhy výdělků a tak dále a tak dále. Pokud by vám nebylo něco jasný, kontaktujte vašeho sponzora. Pokud nebude sponzor na vás reagovat, kontaktujte třeba nadsponzora. Všichni vám poradí. Jsme tady jakoby taková parta, která tady začínáme
obchod, takže si tady pomáháme. Jinak v podstatě asi to je tak nějak všechno ode mě. Je to na vás, koukněte na to a vítejte v Pet Protectoru a mějte se pěkně. Příjemný den, nashledanou.